Tento skladby se přirozená střídají s vedeným pohybem, skladba vede k orientaci v prostoru a k návykům správného provádění základních gymnastických a akrobatických prvků. Hudební doprovod je sestaven ze známých pohádkových skladeb. Ústřední melodie je hudba z seriálu filmu Marka Šebestová. Slyší se na rozkládacím klínu a zkušeníky. Autorkami skladby jsou sestra Dagmar Fischerová, Dagmar Kulíčková a Martina Soukupová. Krajská vedoucí této skladby je sestra Jana Dohnálková. Nyní mám na cvičení téměř 150 děvčat.